a krásu líp ukradneš na stěch. Wow, čau. Přijďte na festival Divné věci, bude se tam kůzlit, měšat karty, balonikovat, publikovat, všechno možné. Počkej, vyber si jednu kartu. Ukážu tam. Sedmička, super, dobré. Ještě to si máme. Nevadí. Máme sedmičku, hej. Takže, sedmičku, hej, takto. Jedno. Dám do balíčku. Statusy, balíčku prisahám, nie sú dve rovnaké darty. Fúkni na to. Keď musíš, tak musíš, ak musíš. Cože? Príďte na Divné veci. Festival Divné veci. Tešíme sa na vás. Super.